Rostislav Kocourek, Svět žaluje v Norimberku. Část 14. Walter Funk. Obžaloba uvaluje osobní odpovědnost na Waltera Funka z pěti základních důvodů. Přispěl značnou měrou k nacistickému zmocnění se vlády, měl vynikající roli v ministerstvu propagandy a je za jeho činnost plně odpovědný. Je odpovědný za vyloučení Židů z kulturních povolání a celého hospodářského života a za vyhlazovací politiku. Je odpovědný za přípravy k útočné válce a zúčastnil se plně vedení této útočné války. Funk asi hodlá při své obhajobě popírat i nos mezi očima. Ze seznamu svých funkcí škrtá i ty, které jsou všemi prameny naprosto bezpečně prokázány. Tak škrtl s poznámkou vůbec neexistovala, svou funkci osobního poradce Hitlerova s poznámkou o tom nevím. Dále funkci místopředsedy hospodářské rady NSDAP. Taktéž o tom vůbec nic nevím. Prokurátor poručík Bernard Metzler jeho popírání vyvrací citací mnohých oficiálních nacistických publikací. Funk je snad tvrdošíný, když sedí nad papírem sám a nikdo do něho nemluví. Jinak je měkký, rychle podlehne dojmu. Byl první z lavice obžalovaných, který plakal, když byly promítány filmy o koncentračních táborech v soudní síni. A dal se do pláče i při jednom výslechu a připustil plně svou vinu. Výslech se konal 22. října 1945. Otázka. Všechny dekrety vylučující Židy z průmyslu byly vaše dekrety, že? Odpověď. Pokud jde o účast v této židovské věci, to byla moje odpovědnost a litoval jsem později, že jsem se kdy toho zúčastnil. Strana dělala stále na mě nátlak, abych dal souhlas k zabavení židovského majetku, ale já stále odmítal. Ale později, když protižidovská opatření a násilí proti Židům byla prováděna, muselo se stát něco zákonného, aby bylo zabráněno loupení a konfiskaci všeho židovského majetku. Otázka. Věděl jste, že loupení a všechno ostatní bylo prováděno na podněcování strany? Tu se obžalovaný rozplakal a odpověděl. Ano, zcela určitě. Proto se měl odejít v roce 1938. Tím jsem vinen. Jsem vinen. Připouštím, že jsem tu vinou strany. Ale v době, nad níž ničí nyní pláče, právě v roce 1938, a to 17. listopadu, pronáší řeč hodnou Streichera. Nemůžeme vyloučit Židy z politického života, jestliže je necháme žít a pracovat v hospodářské sféře. Schvaluje pogromy a arizaci a pochvaluje si, že z čistého židovského jmění byla již převedena do německého vlastnictví téměř třetina ze 7 miliard celé 2 miliardy. Tak jako Schacht byl pro nacismus neocenitelným i Funk. Jeho životopis, vydaný za nacismu, to dobře vystihuje. Byl spojovací osobnost vůdce k vedoucím mužům německého průmyslu, obchodu a financí. Jeho osobní vztahy k vůdcům německého hospodářství byly v důsledku jeho dosavadního díla rozsáhlé a široké. Byl nyní sto získat je pro službu Adolfu Hitlerovi, a to nejen tím, že odpovídal na jejich otázky autoritativně, nýbrž proto, že je mohl přesvědčit a získat jejich podporu pro stranu. V té době to byla velmi důležitá úloha. Každý dosažený úspěch
znamenal morální, politické a hospodářské posílení bojující složky strany a přispěl k odstranění předsudku, že nacionální socialismus je jen stranou třídní nenávisti a třídního boje. V německé propagandě, která byla nejmohutnější zbraní a nejdůležitějším připravovatelem války, měl obžalovaný Funk roli, již mu nyní nikdo nezávidí. Říšský vůdce tisku a předseda tiskové komory Max Axmann říká, že Funk byl prakticky ministrem propagandy, že byl její duší a že by bez něho, jako státního sekretáře, Goebbels nikdy nebyl mohl ministerstvo tak vybudovat. Funk měl kontrolu nade všemi prostředky veřejného mínění v Německu, nad tiskem, rozhlasem, divadlem, ale i hudbou. Každý den konferoval s Hitlerem a každý den dával konference pro tisk, niž uděloval direktivy k přípravě a provádění činů, jež jsou dnes mezinárodně žalovány. Měl řadu funkcí jiných, jichž všech užil nezákonně a trestně. Ze svého místopředsednictví Říšské komory kultury vrhl se na žily činné v kulturním životě Německa. Ze svých hospodářských funkcí na žily činné v hospodářství. A ze všech svých mnohých funkcí se vrhl ve svých sférách na okolní národy spolu s ostatními nacisty. Nedbaje ničeho. Nemaje žádných morálních námitek proti útočné válce ani proti páchání zločinů proti lidskosti. Po odchodu Šachtově byl Funk rozhodující osobností v přípravě války po stránce hospodářské a finanční. Byl ministrem hospodářství, hlavním plnomocníkem pro válečné hospodářství a prezidentem Říšské banky. Každý z nacistů mluví jinak. Funk mluví hospodářsky, ale všechny řeči se dají přeložit na jeden program – nacismus. Jestliže Funk říká, že pro financování války je rozhodující, aby do zákonodárství byla uvedena myšlenka, že válečná vydání se mají krýt z příjmů, které bude lze po válce očekávat, neznamená to nic jiného, než když hospodář řekne, že se z porobených národů musí vysát bezohledně všechna hospodářská síla. A když dumají hospodáři v květnu 1939 nad tím, že armáda v prvních třech měsících války si vyžádá nákladu 14 miliard a dojdou k názoru, že takové zvýšení není možné, jestliže by se měl vzít za základ jen průmyslový potenciál dosavadního německého území, znamená to stejně jako hysterický pokřik po životním prostoru. Funk má na své listině všechny zločiny od A až do Z. Zúčastnil se činně všech agresí Německa, všech lupů a ve zločinech proti lidskosti tento plačtivý muž má na svědomí podněcování Němců proti ostatním národům, ale i proti spoluobčanům. Přímé činy proti Židům a nešťastným dělníkům z východních území, zejména Sovětského svazu. Svědectví českého lékaře. Mudr František Bláha vypověděl dnes před Mezinárodním vojenským soudem, že koncentrační tábor v Dachau navštívili z dnešních obžalovaných Frick, Kaltenbrunner, Rosenberg, Saukl a Funk. Prvního poznal sám, druhého mu ukázali němečtí spoluvězňové, o dalších dvou jen slyšel, že do tábora mají přijet a pak, že skutečně přijeli. Obhájci Fricka a Rosenberga přednášejí prohlášení svých klientů, že nikdy v Dachau nebyli. Obhájce Funkův to výslovně neprohlásil, ale doléhá na svědka otázkami po podrobnostech návštěvy. Obhájce Sauklův se dostal k mikrofonu právě ve chvíli, kdy předseda odročil zasedání na pondělí ráno. Bude tedy svědek vyslýchán ještě jednou. Dnes jeho výpověď trvala půl druhé hodiny.
Měl bych snad říct několik vět o tom, jak se takový svědek před nejvyšším soudem světa má. Velmi špatně. Prodlužuje si svou ochotou ke svědectví své vyřazení ze života o mnoho měsíců. Nejprve svědčil v Dachau. Byl povolán brzo po návratu domů, ještě se nemohl řádně porozhlédnout po novém zaměstnání. Ještě se nemohl řádně seznámit znovu se svou rodinou, vrátivší se také z koncentračního tábora. Samozřejmě, že jel do Dachau svědčit a vykonal tam jménem všech obětí koncentračního tábora svou povinnost. Dodal spojeneckému vojenskému soudu dostatečný a přesný materiál k vynesení rozsudku. Bydl v přísné odloučenosti v jednom z dachauských baráků jako kdysi. Na peníze a potřeby se jej nikdo neptal a doktor Bláha se neptal také. A tak se stalo, že si platil cestovné sám a že jej svědectví stálo pěkných pár tisíc korun. Vrátil se z Dachau, zajel za rodinou do Jihlavy a už jej scháněli rozhlasem. Chtěl jej odvést z Prahy ještě před Štědrým dnem do Norimberka. Doktor Bláha se ubránil a odjel z Prahy až po novém roce. To jej dopravilo americké auto, takže cestovné platit nemusel. Ale v Norimberce, kde je ubytovaný dobře v Grand Hotelu, v němž bydlí úředníci zaměstnaní při procesu, se jej zase nikdo na peníze neptal. Byl v Norimberku více než 14 dní a bylo mu vyplaceno, protože neměl marky, celkem 100 marek, to jest asi 500 korun. Dozvěděl jsem se to jen náhodou, když doktor Bláha si chtěl proměnit posledních pár československých korun, které ještě měl, a když se omlouval, že by se nerad zúčastnil popití, protože nemůže sám dát alespoň jednu rundu. Američané jsou ve všech věcech pohostinství velkorysí. Každý, kdo se dostane do jejich sféry, je hned zařazen do stejné kategorie. Dostane právo nakupovat v jejich obchodech, dostane právo čerpat benzín do svého vozidla, dostane ubytování, stravu za malé peníze, dostane dopravní prostředek podle svého úkolu, ale nedostane vůbec nic, žádné peníze, není-li na výplatní listině. Protože stanovy soudu nic nemluví o svědcích a náležitostech pro ně, není nikoho, kdo by si vzpomněl, že se o finanční potřeby vyslaného svědka nepostará jeho mateřský stát. Dosud byli před Nürnberským soudem svědky jenom Němci. A všichni, kromě generála Lahousena, byli přivedeni z vazby. Americký vojenský policista za nimi stál po celou dobu výslechu a odvedl je do vazby. Doktor Bláha je prvním svědkem, který je členem spojeneckého národa a prvním svědkem, který byl sám obětí nacistických protilidských praktik. Složiv přísahu, odpovídá svědek na první otázku amerického prokurátora Doda, zda se jmenuje František Bláha, českým ano. Je to první slovo pronesené před tímto soudem v jiném jazyku, než pro který je naslouchací aparatura zařízena. Prokurátor Dodd. Vím, že umíte mluvit německy a navrhuji z technických důvodů, abychom vedli výslech v němčině, přestože vím, že váš mateřský jazyk je český. Ano, svědek česky. Z technických důvodů upouštím od výpovědi ve svém mateřském jazyku a z důvodu věcných volím němčinu, protože události, které jsou předmětem mé výpovědi, jsem v posledních letech prožil v čistě německém prostředí. Dále proto, že řada technických výrazů a speciálních pojmů jsou zcela nové a ryze německé, takže je nelze přeložit ani vyjádřit v žádném jiném jazyku. Prokurátor. Doktore Bláho, vy jste vzděláním a povoláním lékař? Svědek, teď už mluví německy, ano. Od této doby vypovídá svědek pouze německy. Aby byla zkrácena doba výslechu, je čtena svědková výpověď zaznamenaná v protokole.
Vybereme z tohoto seznamu smrtelných hříchů německého režimu jen několik. Němečtí studenti medicíny učili se operovat na zdravých vězních. Provedli 500 takových operací v době od poloviny roku 1941 do konce roku 1942. Operace byly těžké a byl by je obvykle prováděl chirurg teprve po 4 letech praxe. Němečtí studenti měli za sebou teprve 2 roky studia. Mnozí vězňové zaplatili to životem. 1200 pokusů s malárií provedl profesor dr. Klaus Schilling. 30 až 40 vězňů zemřelo na malárii, desetironásobný počet z fyzického vyčerpání malárií. Dr. Sigismund Rascher prováděl pokusy se změnami tlaku vzduchu. 400 až 500 vězňů se jim muselo podrobit. Ti, co vydrželi pokusy, byli likvidováni dodatečně. Jen několik z nich uniklo smrti. Týž lékař prováděl pokusy s účinkem studené vody na člověka. Vězeň byl ponořen do studené vody. Mnozí vydrželi 24 až 38 hodin. Jakmile klesla tělesná teplota o 1 stupeň, byla oběti vzata z krku krev na zkoušku. Nejnižší dosažená teplota těla byla 19 stupňů Celsia. Většina lidí však umírala při 25 a 26 stupních Celsia. 300 vězňů prošlo těmito pokusy, většina zahynula, ti, co přežili, se pomátli na rozum. K pokusům s funkcí jater bylo užito 175 vězňů, Poláků, Rusů, Čechů i Němců. Bolestivá operace byla prováděna bez narkózy. Mnoho lidí přitom zemřelo. Doktor Schütz, doktor Babor, doktor Wieselwetter a profesor Lauer prováděli pokusy s mrtvolným jedem. Najednou bylo vždy použito 40 zdravých vězňů. 20 z nich dostalo intermuskulární, 20 intravenózní injekci látky z mrtvoly. Po 3 dny nesměla být poskytnuta těmto vězňům žádná lékařská pomoc. Vyvíjely se vážné zápaly a všeobecná otrava krve. Po 3 dnech byly vězňové rozděleny ve skupiny po 10 a léčeni různými prostředky. Pro tento druh pokusů byli užíváni zejména polští, čeští a holandští kněží. Bolesti jejich byly strašné. Většina z oněch 600 až 800 vězňů zemřela. Přeživší byli odpraveni. Na konci roku 1944 bylo podrobeno 60 až 88 osob pokusům se slanou vodou. Byly uzavřeny do místnosti a po 5 dnů nedostali nic k jídlu ani k pití, kromě slané vody. Žádný z vězňů nezemřel. Pravděpodobně proto, že jim ostatní vězňové mohli propašovat dost potravy a především vody. Pravidlem byla z mrtvých stahována kůže. Byla vydělána, sušena na slunci, rozřezána podle objednávky tak, aby se hodila na sedla, uzdy, rukavice, domácí střevíce a dámské kabelky. SS se scháněly zejména po tetované kůži. Bylo zakázáno stahovat kůži z vězňů národnosti německé. Podmínkou bylo, aby vězeň byl zdrav a jeho kůže bez vady. Často jsme neměli dost mrtvol s dobrou kůží. To říkával doktor Rascher. Dobrá, dostanete mrtvoly. A druhý den jsme dostali 20 nebo 30 mrtvol mladých lidí střelených zezadu nebo s takovou ranou na hlavě, aby kůže zůstala neporušená. Často chodily objednávky na lidské lebky a kostry. Pokud jde o lebky, bylo podmínkou, aby byl v pořádku chrup. Když jsme objednávku dostali, říkali SS, opatříme vám někoho s dobrými zuby. A tak bylo nebezpečné mít zdravou kůži a zdravý chrup. Lidé,
transportovaní z jiných koncentračních táborů, zůstávali na cestě trvající 10 i 14 dnů bez potravy a vody. V jednom transportu jsem zjistil známky kanibalismu. Profesor Limousin z Clermont-Ferrand přijel transportem z Compiègne ve Francii. 2000 lidí vyjelo, 800 jich zemřelo po cestě a bylo vyhozeno z vlaku. 500 bylo mrtvých nadto ve vagonech. Ostatní umírali rychle po příjezdu. SS žádali, aby bylo vydáno pro Mezinárodní červený kříž vysvědčení, že ti lidé zemřeli v důsledku rvaček mezi sebou. Himmelfahrt Kommandos byli vězňové, kteří už nebyli schopní práce. Týdně byli po stovce posíláni pod sprchy, dostali injekce fenolepivanu nebo benzínu a rychle umírali. Později byli tito invalidé posíláni k likvidaci do jiných táborů. V posledních dvou letech tak zahynulo na 10 000 lidí. V dubnu 1945 byl židovský transport zastaven na trati, jež byla porušena bombardováním. Byli zanecháni na pospas smrti hladem. Nesměli ani nemohli opustit vagony. Když byl tábor osvobozen, byli již všichni mrtví. Mnohá byla cesta smrti v Dachau. Doktor Bláha je konstatuje. Plyn, injekce, střílení. Často byli nemocní v nemocnici odpraveni jen proto, že měli dizentérii nebo zvraceli a dali tak ošetřovatelkám mnoho práce. Popravy byly vykonávány před krematoriem. Často byli lidé do pece házeni, i když ještě dýchali. Projevovali by příliš mnoho života, dostali ránu do hlavy. V roce 1942 5 až 6 tisíc sovětských válečných zajatců bylo postříleno na vojenské střelnici, vždy ve skupinách po 500. V únoru 1944 přišlo 40 ruských studentů z Moosburku, zastřeleni u krematoria. V září 1944 90 vyšších sovětských důstojníků a s nimi dva vojenští lékaři byli zastřeleni. V dubnu 1945 postřílen větší počet vynikajících osobností, mezi nimiž dva francouzští generálové. V roce 1945, těsně právě před osvobozením, byli popraveni vězňové kategorie Nacht und Nebel. Tábor byl přelidněn. Místnost, užívaná v roce 1941 pro 300 lidí, musela pojmout v roce 1943 již 1000 lidí a později i 2000 i více. V roce 1944 přišel transport Maďarů. Vypukla epidemie skvrnitého tyfu. Nesmělo se to prozradit a nic se proti tomu nesmělo dělat. Zdraví byli dáváni do bloku zachvácených. 30. blok vymřel úplně třikrát za sebou. Z 28 tisíc případů zemřelo 15 tisíc lidí. Spousty lidí umíralo pod výživou, zejména Italové, Rusové a Francouzi umírali vyhladovněním. Umírali vážící 25 až 30 kilogramů. Prokurátor Dodd dočetl protokol a položil svědku několik otázek. Z odpovědí vyplývá, že z oficiálních osob navštívil tábor Himmler, Warlimont, Gauleiter Wagner, Geisler a kromě pěti obžalovaných také delegů. Návštěvy byly neustálé, přicházeli italští důstojníci, celé skupiny politických činitelů, když byla někdy v blízkosti nějaká konference OSI. Skupinám návštěvníků byl s oblibou na počátku návštěvy ukázán vězeň Vrah. Hned po něm jí byl ukázán starosta Vídně Schmidt, pak vysoký český důstojník, za ním nějaký homosexuální typ, cikán, katolický biskup nebo vysoký polský kněz, poté univerzitní profesor, takže se návštěvníci mohli dobře bavit. Na otázky sovětského prokurátora
plukovníka Pokrokovského, odpovídá, že v létě 1942 byl zbytek původní 1000 sovětských válečných zajatců odvezen do Mauthausenu a tam likvidován. 2000 sovětských dětí ve věku od 6 do 17 let bylo svěřeno profesionálním zločincům, zeleným, kteří je mlátili, používali k nejtěžším pracím, zapřahali je do pluhu a válců. 70% těchto dětí zemřelo tuberkulózou, zbytek dopraven k likvidaci do Tyrol. Vůbec lze říci, že 3/4 všech popravených v Dachau byly Rusové. Rusové na tom byli vždycky nejhůř. Smrt vyhladověním byla nazývána Hungertyfus. Rusové, Francouzi, Italové podléhali ve větší míře než Němci, Poláci a Češi, protože tito byli v táboře od začátku a pokud to lze říci, přizpůsobili se fyzicky a když později pracovali ve zbrojním průmyslu, mohli dostávat z domova dokonce i balíčky. Rusové, Francouzi a Italové přicházeli do tábora již vysílení pobytem v jiných táborech a nikdy nezůstali dlouho. Francouzskému prokurátori Dubotovi odpovídá svědek, že nezná jména popravených francouzských generálů, kteří byli v oddělených barácích s jinými vynikajícími osobnostmi. Byl tam pastor Niemöller, pruský princ, Schauschnick, členové francouzské vlády a jiní. Z francouzských intelektuálů mnoho z nich zemřelo na tyfus. Pamatuje si jména profesora Limuzéna, biskupa z Clermont-Ferrand, profesora Roche, doktora Lemartena. Experimenty prováděli univerzitní profesoři. A tak maláriovou stanici vedl profesor Schilling z Kochova ústavu v Berlíně, stanici Flegmonovou několik univerzitních profesorů, pokusy s tlakem vzduchu doktor Belibek z Vídně. Lékaři SS byli na chirurgické pokusné stanici při pokusech se studenou vodou a tam byli výhradně SS a vojáci. Podle pravidel vědy neměli pokusy žádný účel, byli prostě vraždou. Je ku podivu, že intelektuálové, univerzitní profesoři a lékaři byli schopni provádět tyto pokusy tak plánovitě způsobem, který byl horší než všechny ty likvidace a exekuce, protože oběti těchto experimentů měly své utrpení prodlužováno různými léčebnými prostředky, jako hormony, vstřikovanými vitaminy a podobně, podobnými prostředky, které nebyly k dispozici obyčejným pacientům a které byly dávány těmto pokusným pacientům jen proto, aby pokus déle trval a aby experimentátoři mohli déle pozorovat své oběti. Na otázku prezidenta soudu odpovídá doktor Bláha, že táboru vládly SS a SD. V posledních dnech tam byli také příslušníci Wehrmachtu. Gestapo kontrolovalo provádění rozkazů a poprav a odvoz invalidů. Dávalo také souhlas k použití určitých vězňů pro experimenty. Při křížovém výslechu vypovídá doktor Bláha, že Němci, bydlící v okolí nebo pracující z vězni, mohli snadno poznat, jaké byly poměry v táboře. Kromě toho vězňové pracovali na plantážích v okolích tábora a u veřejných cest. Viděli, jak vězni pracují, viděli, jak vyhlížejí a co se v táboře děje. Vzpomínám si například zvlášť jasně na takovouto příhodu. Pracoval jsem tehdy na plantáži pro pěstování léčivých bylin. Táhli jsme těžký parní válec. Bylo nás 16. Míjela nás dívčí exkurze. Jejich vedoucí řekla nahlas tak, abychom slyšeli. Podívejte se, tihle lidé jsou tak leniví, že raději sami táhnou válec, než aby si dali tu práci a zapřáhli koně. To měl být vtip. Sobota,
12. ledna. Předseda v 7. týdnu. Lord Justice Lawrence umí poslouchat nepohnutě, povzbudivě, pozorně. Umí se i usmát. Umí švihnout pohledem i slovem. Ale neumí hledat v dokumentech. Často se ptá a jeho sousedé, druhý britský soudce a první americký soudce, mu vždycky šeptem slyšitelným po celém sále, protože jsou mikrofony zapnuty, napovídají, kde by našel místo, o němž mluví prokurátor. Tak například plukovník Taylor. Přecházím nyní k Belgii a Holandsku na konci stránky 3. Belgie a Holandsko. Prezident. Můj dokument nemá žádné záhlaví. Taylor. Je tam záhlaví Rusko a záhlaví Itálie. Prezident. Já tam mám severské státy a jihovýchodní státy. To je na straně 3. Taylor, to je ale strana 4 vaše ctihodnosti, předešlá stránka. Prezident, mluvíte o Belgii a Holandsku? Taylor, ano, pane, Belgie a Holandsko. Prezident, pokračujte, strana 2, ano. Dalším slabým místem předsedy soudu je mikrofon. Pravidelně zapomene mikrofon před sebou vypnout, když se soudci mezi sebou radí. Výsledkem je, že každý v sále vyslechne, co si soudci povídají. Během porady na to někdo přijde, upozorní předsedu a ten sklopí páčku umístěnou pod deskou stolu. Porada je skončena. Předseda oznamuje rozhodnutí, ale nikdo jej neslyší. Překladatelé zvedají červený lístek na znamení, že nemohou překládat, protože zvuk nejde do sluchátek. Ale předseda mluví dále. Teprve, když se rozsvítí před ním na stole červená žárovka, uvědomí si, co zapomněl, omlouvavě a rozpačitě se usměje a opakuje všechno, co byl předtím do prázdna řekl. V uplynulém 7. týdnu procesu dosáhl předseda rekordu v přerušování řečníků. Málo který prokurátor unikl jeho poznámce, že tohle není třeba tak zdlouhavě vykládat, že tento citát z dokumentu mu nic neříká, že o onom dokumentu skutečně nemůže zjistit, jak by mohl pomoci soudu při rozhodování, že by na to nebo ono stačila jedna věta a že už soud nechce nic víc o tom nebo o onom slyšet. Jindy zase chce slyšet více. Zejména pozorně sleduje, aby byly z dokumentu čteny pasáže tak, aby byl podán věrný obsah smyslu dokumentu. Pohněvaně vytkl jednomu z prokurátorů, že vynechal z dokumentu část, jež by mohla stavět obžalovaného do lepšího světla. Obžalovaní i jejich obhájci si pokyvováním pochvalovali spravedlivost soudce, když řekl, nebylo by fér, kdyby si soud udělal podle citátu zkreslený obraz o činnosti obžalovaného. Obhájci měli dojem, že sedí na koni vysokém a trousili se k mikrofonu se stížnostmi všeho druhu. Že nedostávají dokumenty, že nejsou informováni včas. Streicherův obhájce využil zdánlivé konjunktury a zaútočil ostře na prokurátora. Jak to, že si dovolujete citovat jako Streicherovy výroky pasáže z knihy pro děti, a neřeknete, že knihu napsal někdo jiný a ne Streicher, v jehož nakladatelství vyšla. Předseda zalistuje v dokumentech, podívá se káravě na obhájce a sesadí ho z koně. To, co prokurátor čte, jsou výroky Streicherovi. Streicher totiž napsal ke knize předmluvu a citáty jsou vyňaty z předmluvy. Obhájce je jako politý. Hrnul se k mikrofonu, aby nepropásl vhodnou náladu a nepodíval se pořádně na dokument. Tu a tam se předsedovi zdá, že prokurátor zapomenul přečíst z dokumentu část, která dokreslí věc. Připomíná, myslím, že byste měl přečíst další odstavec, anebo
Nezdá se vám, že by bylo užitečné, kdybyste přečetl ten dokument celý? Jeden z předsedových výroků je živě diskutován a nesouhlasně. Předseda totiž řekl, to, že někdo napomáhal Hitlerovi, aby se dostal k moci, není ještě samozločinem. To je jen krokem k tomu. Očekává se, že to obžaloba takhle nenechá. Fall Green a spol. Nejlépe se snad Němcům povedly kódové názvy pro útok na Sovětský svaz. Nejprve plán nazývali Fritz. Když se jejich plány rozrostly, našli vznešenější jméno Barbarossa. A když i malý Fritz, i velký Barbarossa dostali nařezáno, nazvali ústupový pohyb Kriemhilde. V rámci Barbarossy používali hesla Oldenburg pro hospodářské věci. Altona bylo heslem pro případ, že by byl útok odvolán. Dortmund znamenalo potvrzení akce. Stříbrná liška bylo kódové heslo pro finsko-německé tažení. Pro nás byl určen Fall Green, pro Rakousko Fall Otto, pro Polsko Fall Weiss, pro útok na západ Fall Rot. Obsazení Porýní bylo symbolicky nazváno Schulung. Útok na severské státy Wasserübung, oddělení útok na Dánsko a Norsko Hartmund a na Holandsko Fall Gelb, tažení do Afriky Slunečnice, invaze do Anglie Seeleve, Zeeleve, útok na Řecko Marica. Pro zabrání neobsazené části Francie si vybrali Attila. Gibraltar se měl stát jejich opěrným bodem pod heslem Felix. Ale byly i jiné názvy a hesla. Folke A1 znamenající vyhrazení dvou židovských táborů bombardováním. Wolkenbrand, desetitisícové travičství v koncentračních táborech. Nacht und Nebel, znamenající poeticky totéž jako střízlivé RU, Rückkehr, Unerwünscht, Axiom K, kteréžto K znamenalo Kugel, již bylo užíváno proti válečným zajacům. Sonderbehandlung, což je smrt provazem, parašutisté, to byli lidé donuceni skočit do propasti lomu v Mauthausenu. Himmelfahrtstraße, to byla cesta z nádraží rovnou do plynové komory a tak dále a tak dále. Osmý týden, pondělí 14. ledna. Zakončení výslechu doktora Bláhy. Čekali jsme další křížový výslech. Nebyl. Obhájce Sauklův, který už byl před koncem pátečního zasedání u mikrofonu, se v pondělí nezvedl. Ani obhájce Kaltenbrunneru se nepřišel zeptat, jak to slušelo jeho klientu v táboře. Jediný obhájce se odvážil. Doktor Babel, obhájce SS a SD, a dostal na své otázky odpovědi, které si zapsala obžaloba i soud, ale které nijak nepřispějí k obhajobě organizací SS ani SD. Na jeho otázky odpovídá doktor Bláha, že v táboře bylo v roce 1941 8 až 9 tisíc vězňů, v roce 1943 už 15 až 20 tisíc vězňů. Ke konci roku 1944 a na začátku roku 1945 dokonce 60 až 80 tisíc vězňů. Němečtí vězňové byli děleni na politické, to byli červení, rot, zločince profesionální, ty byli označení zeleně, green, a asociální živly, ty byli označení černě, tedy schwarz. Němců bylo na 5 000, převážně politických, těch bylo 3 000. Poměry se měnily, byl stálý odliv a příliv a ke konci byli green posíláni na frontu. Tedy green
To byli profesionální zločinci a ti byli posíláni na frontu. Plantáže byly mimo tábor na svobodném území, říká doktor Bláha. Ze začátku byly zbrojní továrny také mimo tábor, ale byly přeneseny přímo do tábora po spojeneckém bombardování. Vězni byli ještě více namačkáni. Vyráběla se letadla. V táboře byla silná protiletecká obrana. Proti bateriím podnikali spojenečtí letci časté útoky. Tři roty SS hlídali vězně. Když bylo zapotřebí posil, dodala je komandatura SS. SS dohlíželi i při práci. Doprovázeli vězně do pracovišť a zpět. Doktor Babel, pozoroval jste v táboře, že by stráže špatně zacházeli s vězni při jejich denním zaměstnání? Svědek, ano, velmi často. Doktor Babel, velmi často? Svědek, ano. Babel, proč? Svědek, důvody byly různé, podle nálady strážného nebo velitele. Doktor Babel, ale vy jste říkal, že jste byl velmi zaměstnán. Svědek, ano, velmi. Doktor Babel, mohl jste činit taková pozorování? Svědek, ano. Prováděl jsem mnoho pitev na lidech, kteří byli při práci buď zastřeleni nebo umláceni a dělal jsem protokoly o těchto pitvách. Doktor Babel, říkal jste, že byli zastřeleni. Viděl jste například to střílení? Svědek, ne. Doktor Babel, tak jak to víte? Svědek, vím jen, že jsem z pracoviště dostal tělo a bylo mým úkolem zjistit příčinu smrti. To je, zda byl muž umlácen, zda měl rozraženou lebku, přerážená žebra, vnitřní vykrvácení, nebo zda byl zastřelen. Někdy jsem musel o tom podat úřední zprávu, ale to bylo málo kdy. Není divu, že žádný obhájce se neodhodlal klást svědkovi další otázky a tak byl svědek propuštěn. Dvě hlavy německého státu. Německo mělo v této válce dvě hlavy. Jedna vydržela něco přes 11 let a skončila sebevraždou v sutinách Berlína. Druhá vydržela něco přes týden a sedí na lavici obžalovaných před Mezinárodním vojenským soudem. Plukovník Fillmore, Brit, snáší o její osobní odpovědnosti důkazy. Velkoadmirál Karl Dönitz má s první hlavou státu Adolfem Hitlerem mnoho společného, především však zájemnou úctu a obdiv. Dönitz nazval Hitlera jedním z největších hrdinů německého národa. Hitler zase Dönitze slušným a poctivým člověkem. Přirůstali si k srdci pomalu. V roce 1934 sešli se oficiálně 31krát. Za rok 1944 32krát a kdyby to byli vydrželi celý rok 1945, byli by se sešli snad 220krát. Alespoň za první a pro ně poslední 3,5 měsíce roku 1945 sešli se oficiálně 55krát, pokud víme ze záznamu. Když byl pozbyl důvěry k dřívějším vybraným nástupcům, jmenoval 30. dubna 1945 Hitler Dönitze fanatického nacistu. Hrdinský Hitler a slušný Dönitz mluví stejně o ponorkové válce. Hitler 3. ledna 1942 říká japonskému velvyslanci Oshimovi, že obchodní lodi budou potápěny bez výstrahy a posádky budou ničeny, protože jde o bytí a nebytí a není doba na nějaké lidské pocity. Po torpedování se ponorky musí vynořit a střílet do záchranných člunů. Dönitz vyhlašuje velký program stavby lodí s poznámkou. Nezáleží mi na tom, kdo ty lodi bude stavět. Pěkná poznámka. Týká se totiž použití vězňů z koncentračních táborů. Bude se potápět bez varování, říká Dönitz, ale není proto, aby byla výslovně vypovězena ženevská konvence,
protože je za každou cenu nutné, aby byla zachována německá námořní čest před světem. Moře se stalo pod jeho velením tím, čím se stala země, na níž vládli Denisovi kolegové ve Feldgrau. Od prvních dnů války byly obchodní lodi bez ohledu na to, zda patřili spojencům nebo neutrálům, potápěny bez varování a bez ohledu na povahu pásma moře. Tak mluví prokurátor a tak mluví Denis. Nezachraňujte trosečníky, neberte je sebou. Nestarejte se o šluny obchodních lodí. Nechte je jejich osudu, ať je počasí jakékoliv, bez ohledu na vzdálenost od země. Starejte se jen o svou vlastní loď. Snažte se jen, abyste v nejkratší možné době docílili dalšího svého úspěchu. Musíme být tvrdí v této válce. To bylo v roce 1940. 16. září 1942 je slušný a poctivý Denis ještě slušnější. Zakazuje výslovně jakýkoliv pokus o záchranu lidí potopených lodí. Zakazuje pomáhat jim do záchranných člunů. Zakazuje dávat jim vodu a potravu. Zakazuje se smyslem pro podrobnosti pomáhat při narovnávání převrácených záchranných člunů. Poněvadž zachraňování se příčí nejprimitivnějším zásadám této války. S konvojem plují záchranné lodi. Potápějte je, jejich zničení má velkou cenu, protože naším cílem není jen potápění lodí, ale i ničení posádek. Nežádejte zvláštní souhlas, máte jej předem. Nedbejte ničeho, jen toho, abyste nebyli viděni. Hleďte, abyste potápěli lodi neutrálou, pokud možno tam, kde lze klást miny. Tak bude možno říci, že loď byla potopena výbuchem miny. A nebo to sveďte na omyl. Neboť si musíme zachovat před světem německou námořnickou čest. Tak vypadala Denisova slova na vlnách moře, jež ponorky na jeho rozkaz terorizovaly. City of Benares byla loď pro dopravu cestujících o 11 tisících tunách. Měla na polubě 191 cestujících, z toho bylo 100 dětí. Byla potopena torpédem bez varování 17. září 1940 za válečným pásmem. Zahynulo 258 osob, včetně členů posádky, a 77 dětí. Vál prudký vítr, krupobytí a déšť. Moře bylo rozbouřené, když v 10 hodin večer torpédo vybuchlo. Ve tmě a ve zlém počasí 4 z 12 spuštěných člunů se převrátili. Přes jiné se přehnaly vlny a odnesly zachráněné. V jednom člunu zemřelo vysílením 16 lidí, z toho 11 dětí. V jiném zemřelo 22 lidí, včetně 15 dětí. V dalším pak zemřelo 21 lidí. Britská úřední zpráva shrnuje. Bylo by možno vyprávět o stovkách takových událostí, o dlouhých plavbách trosečníků v otevřených člunech ve vichřicích Atlantiku, o mužích chytajících se vorů a odpadávajících jeden po druhém, o posádkách torpedovaných lodí, které byly ostřelovány kulomety, když se snažili spustit čluny, nebo když šťastně ve člunech se snažili dostat se od lodi, o námořnicích, roztrhaných granáty, torpedy a pumami. Nepřítel musil vědět, že takové věci jsou nevyhnutelným důsledkem způsobu válčení, jež zvolil. Za války potopili ponorky 2775 britských, spojeneckých a neutrálních lodí o celkové tonáži 14 572 435 tun. V dubnu 1945 vydal Karl Denis tři tajné rozkazy. V prvním prohlašuje sám sebe za skálu odporu, a kdo by se vzdal, je zbabělý skunk, který má být pověšen a opatřen nápisem, že svou nízkou zbabělostí přispěl k utrpení a smrti německých žen a dětí. V druhém rozkaze přivolává na pomoc čest lodní vlajky,
která mu je svatá. Nikdo nesmí ani pomyslit na to, aby se vzdal. Lepší je čestně zahynout. Smrt nebo vítězství. Ve třetím prohlašuje zákeřného vraha, který popraždil v zajateckém táboře německé spoluzajatce, pochybující o užitečnosti nacismu, za osobnost této války, jež vyřešila samostatně obtížné situace a slibuje povýšit jej a všechny podobné vojáky na důstojníky. Vykonali jste hrdinské činy, praví Denis k německému národu, a zbabělec a zrádce je, kdo nevykonává svou povinnost. 7. května 1945 podepsal bezpodmínečnou kapitulaci. Soud se neřídí německým právem. Ponorka Schacht pomáhala zachraňovat trosečníky z lodi Laconia. To bylo 18. září 1942. Podala zprávu, že 163 zachráněných Italů bylo předáno lodi Anamite a že má na palubě navigačního důstojníka a ještě jednoho britského důstojníka a udává polohu člunů, na nich jsou britští a polští trosečníci. Denisovo velitelství odpovědělo na hlášení výtkou. Akce, o níž podáváte zprávu, je nesprávná. Vaše loď byla poslána, aby zachránila italské spojence a ne, aby zachraňovala Brity a Poláky. Tím se přiblížil prokurátor závěru svého důkazu o zásadní vyhrazovací politice německé ponorkové války. Němci se budou odvolávat nešťastného incidentu, při němž spojenecké letadlo typu Liberator bombardovalo německou ponorku, vlekoucí do bezpečí čluny plné trosečníků z torpedované lodi. Tvrdí, že německé ponorky nemohly zachraňovat trosečníky, protože by se byly vydávaly podobným útokům šanc. Prokurátor dokazuje, že bezohlednost vůči trosečníkům byla v německém programu od samého počátku a že incident je užíván jen jako jedna z výmluv. Prokurátor uvádí svědka Petra Josefa Heisiga, který má vypovídat o řeči, již obžalovaný měl k důstojníkům ponorek, procházejícím pozorovatelským kurzem. Svědek vypovídá příliš podrobně. Předseda jej přerušuje. Okamžik. Nemyslím, že chceme slyšet celou řeč admirála Denise. Chceme slyšet jen její rozhodující část. Prokurátor. Přešel byste k rozhodné části řeči, k jejímu konci a promluvil o tom, jak pokračoval admirál Deniz? Obhájce Rosenbergův přistupuje k mikrofonu. Podle německého práva a německého trestního práva svědek musí říci vše, co o věci ví. Jestliže je tázán na věc velkoadmirála Denice, pak nesmí, alespoň podle německého práva, vypočítat ty věci, které podle mínění prokurátora jsou nepříznivé obžalovanému. Věřím, že tento základní princip platí a že, jeli svědek vyslýchám, v tomto procesu bude platit tatáž zásada. Předseda, tento soud se neřídí německým právem. Již jsem řekl, že soudci nepřeje slyšet celou řeč admirála Denise. Toť vše. Obhájce, prosím za odpuštění, neslyšel jsem celé vysvětlení. Předseda, řekl jsem, že tento soud není vázán německým právem a že jsem už jednou prohlásil, že si soud nepřeje slyšet od svědka celou řeč admirála Denise. Kterýkoliv obhájce bude moci podrobit svědka křížovému výslechu. Vaše intervence je tedy zcela zbytečná. Lord Justice Lawrence dovede i svým mírným hlasem zarazit sebehorkokrajnějšího řečníka. Proto za malou chvíli, jakmile Denisův obhájce přišel k mikrofonu, dodává mu prezident mysli. Obhájce porozumí, že to, co jsem řekl doktoru Tomovi, nesměřovalo k omezování křížového výslechu. Šlo jen o úsporu času. Soud nechtěl slyšet nedůležité části obžalovaného Denise. Vám je dovoleno ovšem klást otázky, jakkoliv si přejete. Svědek praví,
že se v zajetí v Anglii dozvěděl, že jeho kamarádi byli odsouzeni v Hamburku k trestu smrti pro vraždu trosečníků a že se přihlásil ke svědectví o Denicově řeči, aby je zachránil. Byli však již předtím popraveni.